Tak. Tak a je tu černý kartopád. A černý kartopád na týden od 7. prosince do 13. prosince, anebo taky nadčasový výklad podle toho, kdo na něj klikne. Pojďme si ale trošku povídat. Mě ulpěl zrak teď na horní části mého oltáře a hodně mě táhne fialová barva. No říkal jsem si, než jsem spustil kameru, že to bylo fajn, když měl člověk hodně duchovní energie. Že to bylo fajn, když měl hodně jako nadhledu, že to bylo fajn, když měl k dispozici všechny ty duchovní energie. No, teď proč tomu tak není, si říkám. A táhne mě úplně druhá ampulka. Je to on takový takhle vysoký asi ampulky a s oleji. Ty oleje jsou obarvené. Trošku to je na principu aurasomy. Není to aurasoma, jsou to jenom oleje s anilinovými barvami, ale je to hezký jako diagnostický nástroj pro mě. Vždycky mě to někam jakoby přitáhne tou pozorností. A říkám si, proč teď mě táhne ta druhá, kde větší z valné většiny části je žlutá barva a dole je taková temně rudá, řekněme, není to purpurová, ale nádech trošku to má. No, a je to odpověď na moji otázku, proč to tak nemohlo být dál? Proč tam už teď nemůže být tolik duchovní energie? Je to jako kdyby to bylo součástí nějakého léčení. Léčení, které není příjemné. Je to něco podobného, jako když by vám někdo řekl tak a nasadíme urinoterapii. Asi tak příjemné to je. A chodíme, že to je jako pokles do hmoty, jo? Že ta temně rudá barva jako kdyby odpovídala hmotě fyzického těla, krvi. Ale mohlo by to odpovídat třeba spermatu nebo té moči. Je to taková jakoby tělesná tekutina vlastně. Proč to nemohlo zůstat na pořád? Protože jsme ve fyzickém těle. A spojení s tím fyzickým tělem je klíč. No vydáho. To je moudrosti, radžnější. No ale asi tam chtělo udělat nějaké léčení. Nešlo všechno jako vyřešit láskou. Muselo dojít k nějakému léčení. A léčení toho fyzického těla. Může se vyléčit fyzické tělo tím, že mu nedodám jedinou léčivou substanci. Že mu nedodám vlastně nic, než to, že sestoupím do toho fyzického těla. Vlastně musím říct, že sám o sobě jsem nejvíc vnímal tenhle rok, ale byl to taky konstantní sestup. Jak fyzické tělo ukazovalo jakou sílu vlastně má, jakou moc má nad nějakým mentálním nastavením, nad nějakým cílem. A je to podobné jako s nemocí, nemoc má taky podobnou sílu. A nás to zasahuje. Zasahuje nás to uvnitř někde. Necítíme se v pořádku. Necítíme jistotu. Nemoc nás ohrožuje v jakýmkoliv myslitelným způsobu.
A stejně tak tělo má možnost zastavit nějaký náš myšlenkový koncept. Když to zjednoduším na tu základní bázi, tak bylo fajn, že Rajneesh cvičil a byl v pohodě a byl zdravý. Ale stejně tak, jako kdyby tělo chtělo uznat i svůj protipól. Proč by si tělo nezasloužilo i lásku v podobě, která není magazínová? Řekněme to takhle. Proto nemůže být láska jako odpovědí na všechno to duchovno. Protože by pak láska byla únikem z reality. Teď mi chodí vytáhnout kartu truchlení. Když jsme v černém kartopádu. Panické ataky. Nedivím se. Protože dneska mám takovou panickou ataku. Rozprostřenou do celého dne. Dokonce jsem se i dneska vrátil zvenčí, protože jsem cítil, že na mě jde. A chodí mi karty truchlení, které jsem udělal na jaře, mi pomohly získat mnohem větší odstup od smrti, která mě provází teď. Že mnohem víc je to o tom procházení se údolím smrti, rozhlížením se a už jsem zorientovaný v těch odstínech toho, co se ve mně děje, co se může stát a jak to se mnou pracuje. A tělo, a vrátím se k té informaci ze začátku, tělo je mým spojencem. Tělo mi ukazuje, a tady už je hraniční bod, za něj už nemůžeš jít dál, nebo přijde panická ataka. Tak budu chodit po venku a budu cítit nervozitu a budu cítit nakročení do panické ataky. A buď to budu ignorovat a stane se to, anebo to vezmu na vědomí a zařídím se podle toho. Což mi chodí u vás jako princip, že buď překročíte hraniční bod, a nebo se zařídíte a uchráníte před tím, abyste si ublížili. A to ublížení nemusí být nutně spojené s panickou atakou, nemusí být konec konců spojené s nemocí, nemusí být konec konců spojené s fyzickým tělem, protože to jsou mé zkušenosti, které nemusí být přenositelné na všechny, ale princip, o kterém jsem tady hovořil, může být do jisté míry přenosný na vaši situaci. Může to být hraniční bod a chodí mi vytáhnout druhou kartu. Hraniční bod z práce. Vytáhl jsem tady kartu Esa Pentaklů. Může to být hraniční bod frustrace, kdy já vlastně můžu zjistit, že mě už nevyhovuje pracovat za tak málo. A buď budu pokračovat dál a nedostanu nic, anebo udělám úkrok stranou a ochráním se. Jo, že to nemusí být nutně tedy s věcmi, které se týkají mě, ale mohou to být jakékoliv situace, ve kterých zacházíte až příliš daleko. Vlastně ta karta panické ataky nás učí nechodit do extrémů. A navíc to tu předpokládá, že vlastně my už známe svoji situaci. My už víme, s čím se potýkáme. Už jsme s tím zápasili, už jsme s tím bojovali. A teď se to vrací a já už jsem to poznal.
Tak co budu předstírat, že ne? A proč bych měl zůstávat sticha? Protože si myslím, že to bude nějakým způsobem snažší? Že si tím něco usnadním? Nezřídka se stává, že si tím zadělám ještě na větší problém do budoucna. Chodí mi otázka, co z toho získám. Co získám tím, že budu respektovat hranice svého těla. Získám klid. Získám větší citlivost, vnímavost. To ještě neznamená nutně, že musím působit harmonicky. Já můžu být v jistém limbu, když to tak řeknu. Co když tohle je varianta, napiju se trošku vína, dám si cigaretu, co když to je varianta, která vlastně mě tak úplně nesklidní, protože něčím to vykompenzuju, tu nejistotu. Ale co když je to pořád lepší, než překročit svou hranici. A? Být pak naštvaný na to, že jsem se já takhle rozhodl. A samozřejmě to bude snažší svalit to na někoho jiného. Já už jsem věděl, že je takovej, že mě ty peníze nedá. Ale já už jsem taky věděl, že tam nemám být. Že už to prostě není to, co... bych měl dělat. No. Chodí mi otázka, co s tím? Co s tím? Kdo by pořád hlídal nějaký čistý záměr? Kdo by pořád zkoumal motivy druhých lidí? Kdo by pořád chtěl být v té pozici duchovna? Toho vševidoucího? Proč bychom se jednou nemohli spolehnout na nějaký cit? A nebo ještě lépe, proč bychom se jednou nemohli spolehnout na vesmír? Na to, že někdo má čistý záměr. Ale řekněme si to upřímně, kdo má čistý záměr? Když budeme chtít, vždycky najdeme něco, co není košer. Našli byste to i na mě a řekněme v cukuletu. Najdete to na jiných. Takže čistý záměr... Řekněme, může být lépe vidět v neduchovním světě, než ve světě předuchovnělých energií, kde se tak nějak všechno duchovně vysvětlí, očistí. Rozumíme si teď víc? Čistý záměr mi tentokrát chodí víc spjatý se sexualitou. Nehraju žádné erotické podtextové hry. Nemotivuju se tím, že se mi někdo něco líbí. Zvládám svoje pudy. Čistý záměr může být už jenom to, že tohle si dám stranou, tohle si odčistím. Možná pracuju víc, protože šéfová na mě vždycky mrkne a udělá jakože i na mě spolech. No ne? Nebo šéf? Tak. A víc mi toho nechodí.
No nechme se překvapit, jak se nám ten týden rozvine. No a s některými z vás se uvidím ve středu. Ovšem v jakém pořadu, to ještě netuším. Tak papa.